Mixer na očku pokračuje dál. Já jsem strašně ráda, že tady můžu přivítat našeho prvního dnešního hosta, respektive dva, ale za chviličku se dozvíte proč. Nejdřív tady vítám Gábinu Urbánkovou. Ahoj Gábino. Ahoj. Gábina vám bude povídat něco o singlu, který se váže k Generali CEE Cupu 2013 a z toho důvodu tady právě vítám našeho dalšího hosta, což je Roberto De Blasio, který by měl být právě teď na telefonu. Slyšíme se? Dobré ráno, dobré ráno. Dobré ráno, vy jste organizátorem celého tady toho turnaje. Můžete nám říct nějaké základní informace o tom turnaji? Tak teď přesně začal první zápas v sportareálu v Satalicích. Týmy Bohemians 1905 a Cruz Azul, Mexičaný Cruz Azul. Výborná atmosféra, hezký počasí, vynikající fotbal. My musíme říct, že tohle je fotbalový turnaj hráčů do 19 let o mistra střední a východní Evropy, ale vy jste říkal, že prý tam máte Mexičany? My máme hosty, Mexičani, tento rok poprvé jako vítáme právě mexický klub, to je novinka třetího ročníku. Jinak jako většina kluby to střední a východní Evropa, takže České republiky, Sparta, Slavia, Bohemka, Mariáři, Ferencváros, Vážaš, Agior, Slovan Bratislava, a Sturm Graz v Rakousku a potom od Izraele máme Maccabi Haifa. Já bych chtěl vám pozdravit Gabina. Ahoj Gabino. Ahoj Roberto, taky tě zdravím. Musím říct, že teda máte poměrně dobrou výslovnost a nejenom teda na český jazyk, ale samozřejmě třeba i na maďarštinu a na další jazyky, které jste nám tady teďkom předvedl, opravdu teda smekám před vámi. Řekněte mi ještě, jak bude vypadat celý ten turnaj, dokdy vlastně probíhá, jak se třeba na něj diváci můžou podívat. Důležitá věc je v finále. 31. července se koná na Viktorce a týden bude trvat týden. Teď bude skupinová fáze, která nám začíná dneska, skončí v pátek, sobota nehrajeme, potom bude semifinále v pondělí a v finále na Viktorce. Takže přijde do stadionu, kupte stupenku a podporujte UNICEF. To bychom měli samozřejmě taky připomenout, že právě výtěžek ze sponzorské podpory a vstupního půjde na projekt Školy pro Afriku nadace UNICEF. Víc informací asi všichni naše diváci najdou hlavně na webu, tak jestli vás můžu poprosit ještě o vaše internetové stránky celého turnaje. Já vám řeknu češtině, jo, takže ceetup.eu. Výborně. Já vám moc krát děkuju, Roberto, mějte se moc hezky a přeju, aby vám vyšlo počasí a aby všechno bylo bez problémů, bez zraněných, bez faulů, bez červených karet a bez nějakých fanouškovských incidentů. Tak se mějte moc hezky. Děkuju moc, zdravím. Naschledanou. Naschledanou. Tak teď jste slyšeli ty aktuální informace, základní informace o Generali CEE Cupu 2013. Gábina je tady z toho důvodu, že naspívala společně s Tonyou Graves single, který je průvodním singlem k celému tady tomu turnaji. Jak se ten single jmenuje? Single se jmenuje We Are Strong Together, neboli Všichni jsme silní dohromady. Proč zrovna na vás dvě padla ta volba, že vy jste to naspívali? Tak v podstatě Roberto, který je organizátorem celé akce a vlastně taky autorem celého nápadu písně a propojení s tím UNICEFem a tak, tak oslovil Zdeňka Berana, což je kapelník mojí kapely Glanz, se kterou vlastně spolupracujeme už 10 let. A na základě toho se teda rozhodlo, že vlastně tu písničku naspívám já. A teď se začalo hledat, že by to chtělo ještě vlastně někoho. Spousta men bylo ve hře a nakonec vlastně bylo důležitý to, aby ten člověk pro ten projekt byl zapálený, což byla právě Tonya Graves, která okamžitě na to kývla a řekla jasně, je to pro UNICEF, do toho jdu. Super, takže my se teď podíváme na videoklip, abyste věděli, o čem to vlastně je, jak písnička vypadá. Za chviličku jsme zpátky, ještě si budeme povídat o Generali CEE Cupu 2013. There are not enough schools for children in Africa. You can help me change that. Support schools for Africa. Fly, fly over fellow river. Ball or sun, both touching each other, rainbow game that missing, just barely and kissing. Fly, fly.
shouting loud to the lion. Passion or game challenging each other. Rainbow game, let me see. Just fair play, I can see. Tak tohle to byl oficiální videoklip k mistrovství střední a východní Evropy, fotbalovým mistrovství takových mladých kluků. Doufám, že se vám líbil celý ten videoklip. Poměrně zajímavé okolnosti, které doprovázely tady ten videoklip. Viděli jste tam Spartany, slávisty v jednom videoklipu, to je opravdu unikátní. Ale není to všechno, protože Gábina Urbánková, náš dnešní host, vám taky ještě řekne nějakou zajímavost k tomu videoklipu. Tak v podstatě úplně ten začátek videoklipu, tak tam jste mohli slyšet hlas anglicky mluvící, a to je hlas Nelsona Mandely, což je opravdu světoznámý fotbalista, který nedávno oslavil 95. narozeniny. A celá tato akce vlastně je spojená i s jeho nadací na výstavbu škol právě pro Afriku. Je teda úplně nevím, jaký je jeho zdravotní stav teďkon, takže úplně nevím taky, kdy se vám podařilo vlastně ho jakoby dohnat, aby tam vlastně ten proslov měl, ale asi počítám, že to muselo být už pár měsíců zpátky. To už určitě bylo mnohem dřív, to byl úplně ten nejprvotnější plán nebo ten nápad, který byl, a teprve to ostatní se na to začalo nabalovat. Takže abyste věděli, že opravdu to má světový poselství a že ten UNICEF tam je úplně jasně vidět a slyšet v rámci tady toho videoklipu. Mimochodem, písnička samotná určitě zazní v rámci celého Generalisí Cupu 2013, takže kde zazní, jestli vy tam budete zpívat naživo s Toňou? A bude to tak, že v rámci toho, aby se to nemuselo zvukově moc řešit, protože přece jenom ozvučit stadion není žádná sranda, tak ten videoklip se bude promítat a vlastně tanečníci, které diváci mohli vidět v tom videoklipu, tak budou přímo na stadionu tančit tu choreografii a budou ji učit samotné diváky a nakonec doufám budou tančit všichni s námi a všichni spolu. Takže taky velký flashmob v podstatě, nebo Spartakiáda, podle toho, jak to budete chtít vzít. Co se týká celkového toho kapu, co znamená toho turnaje, ty jsi faninka třeba fotbalová, že jako tě baví, že ses na tom mohla podílet, půjdeš se tam podívat? Tak podívat se tam půjdu určitě, to je jasný. A v podstatě já mám přímo ke stadionu Viktorky Žižkov takovej hezkej, vřelej vztah, protože můj švagr je bývalý fotbalista Viktorie Žižkov. No tak. Takže samozřejmě tam já jsem strávila velkou část svého dětství, kdy tatínek popíjel pivo, já seděla na schodech, jedla klobásy a fandila. Takže nemůžu říct, že bych byla velká fotbalová faninka, ale určitě k tomu mám velký vztah. My se strašně těšíme na vyvrcholení úplně celého turnaje. 31. července bude finále. Ano. Typuješ si, kdo by tam mohl být třeba v tom finále?
No já doufám, že nějaký Češi. No, tak jako bylo to, by to dobrý. Bylo by to docela fajn. Uvidíme, jak to bude vypadat. Vy jste samozřejmě srdečně zvaní. Ještě jednou opakujeme, že www.ceecup.eu jsou internetové stránky, kde najdete veškeré informace. Gabi, já ti moc děkuju, pozdravuji Toniu. A doufám, že si to pořádně užijete celý tady ten turnej. Měj se hezky, ahoj. Taky se mějte hezky, naschle. No a my se za chviličku uvidíme, protože Mixer za chvilku bude pokračovat dál nejenom s vašima tipama, takže SMSkujte a taky volejte sem k nám do studia.